Hej, jen dobu ticho. Hudba tam nejde přidat. To bych musela mít tady u sebe počítač. Hní se! A vyhodlíkalo, takže se netej. Já jsem ale narazila do stromu. Kvůli tomu, že tady pán a paní se milují. Takže to bude šťastný. A milostný osud pro ně. Už jedu! Dělali jste to. Dělali jste to tak co? A co? Dělali jste to tak co?